Když Ježíš Kristus přišel na ten svět, tak mimo všechna ta slova, která řekl, tak určitá část se věnovala tomu, že Syn Boží přišel, aby jsme měli život a měli hojnost. Přišel, aby osvobodil lidi ze zajetí a otroctví. A Židé mu na to namítnou. Ale my jsme se nenarodili jako otroci, jsme potomci Abrahamovi. A Ježíš jim říká, každý, kdo hřeší, je otrokem hříchu. A to je přesně ono. Víte, otroctví, to fyzické, bylo v našich končinách zrušeno dávno. Ale to otroctví vnitřní, to duševní, to, že lidé otročí hříchu, se naopak ještě více a více rozmáhá. Můžeme to vidět stále kolem sebe. Mladí lidé odchází, berou si životy, páchají sebevraždu. A takhle by mohl člověk dál a dál pokračovat. A je tu někdo, kdo je schopen tenhle stav změnit. Je to Ježíš Kristus. Ježíš Kristus, Syn Boha živého, který přišel na tenhle svět, by všechny ty hříchy vzal na sebe. On, který nikdy hříchu neučinil, stal se hříchem pro nás. A vzal to na sebe, aby nás mohlo vysvobodit. Takže ať budeš jakoukoliv závislosti nebo čímkoliv v životě, co tě svazuje, co ničí tvůj život, protože když něco ničí tebe, tak to nezůstává jenom na tobě lokalizováno. To má vliv na lidi kolem tebe. Když jsi otrokem alkoholu, tak to není jenom o tom, že ty si ničíš zdraví a svůj život. Ale má to vliv, pokud máš rodinu. Má to vliv na děti, na tvé finance, na tohle všechno. A takhle bychom mohli pokračovat. Ostrava, drogy a tohle všechno. A Ježíš říká, jsem přišel, aby zničil skutky ďáblovi, protože tohle je skutek ďáblu. Nebyl jsi stvořen proto, aby si pořád vykuřoval, protože by tomu tak bylo, tak nemáš místo nosu nos, ale komín. Jo? Takže tohle jsou věci, které ničí tvůj život. A Ježíš říká, já jsem přišel, aby smažil skutky ďáblovi. Já jsem přišel, aby z otroku učinil svobodné. Abych vám dal právo a status se nazývat syny či dcerami božími. Všechno, co bylo potřeba z té boží strany, bylo učiněno. Podle božích nároků, parametrů zákonu, když do hříchu je smrt a není odpuštěn než skrze krev, bylo zaplaceno božím synem. Bůh učinil, co bylo třeba, aby mohl se stát jeho božím dítětem. A ta výzva nyní je k tobě. Bůh říká v Janovi 3:16, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl život věčný. Je někdo ochoten dát své dítě za nějakého zlého člověka z vás? Já rozhodně těžko bych dal svoje děti, které miluji, za nějakého masového vraha. Ale boží láska jde až na tuhle hranici, že Bůh dává svého syna za každého z nás. Takže tady máš první znak toho, co je to boží láska k tobě. To, co ty by si sám nedokázal, ani já. A tak je to ukázka toho, jakou máš hodnotu v boží oči. Proto mnozí lidé páchají sebevraždu, protože tuhle hodnotu neznají. Protože přijde ten nepřítel, protože Bible mluví jasný, že tady nepřítel, ďábel a jeho poskoci, démoni, řekneš, a to je bláznoství. Ano? Tak se podívej na jednání lidí, protože ovoce dává určitě, každý strom dává určité ovoce. A můžeš vidět lidi, kteří jsou pod mocí toho zlého a lidi, kteří slouží Bohu. Podle ovoci je poznáte. Když tyhle lidé neznají, mladí lidé odcházejí z tohoto světa a neznají tuhle hodnotu, přichází ten zlý, aby, jak jsme si řekli, kradl, ničil, hubil a zabíjel. A přichází duch smrti, který tak je ovládne, že jim našeptá, že jsou k ničemu, nebo že ta situace je neřešitelná a tudíž jsou zbyteční
a mají ukončit svůj život. A mnoho lidí je takhle oklamáno v tom smyslu, že odejde z tohoto světa a je konec. To je strašně velká lež. Protože smrtí život nekončí. Tvá duše v ten okamžik jde před Boha. A je otevřena kniha života. A to nevzděl zapsán v knize života, byl uvržen do hořice ohně, připravené ďáblovi a jopatným andělům. Víte, jestli by jedna taková hláška, i když tu pohádku vůbec nemusím, protože je plná nesmyslů, anděl páně, to tam jedna taková hláška, která je pravdivá. Že Satan je sice padlý, ale ne na hlavu. On je velmi inteligentní bytost. A on velmi používá rafinované způsoby k tomu, aby člověka svět na cestí získal jeho duši. Protože on nenávidí Boží stvoření. On nenávidí člověka, kterého Bůh z lásky učinil k obrazu svému. Chci ti říct dneska, že ať jsi v jakékoliv situaci životní, ať prožíváš cokoliv, tvá situace není neřešitelná. Bůh má řešení. Jde jen o tobě, o to, jestli jsi ochoten nebo ochotná se svěřit do Božích rukou. Víte, byla jedna taková žena, která trpěla ženským problémem krvácení. 12 let chodila všude možně, po všech možných doktorech. Je psáno, že utratila všechny finance, co měla, aby jí bylo pomoženo. Ale nepomohlo to. A jednoho dne tato žena se setkala s Kristem. Víte, a to nebylo ale tak, že by měla volnou cestu. Zaprvé jako žena, která trpěla tímhle výtokem, nesměla na veřejnost. Za druhé, kolem Ježíše bylo strašně moc lidí, ostatních, kteří měli nějaké potřeby. Ale tahle žena vykročila ve víře. Vykročila ve víře, že nemá co ztratit, protože už dala všechno, co měla. A jakmile se prodrala přes ten zástup, přes ten všechny možný zákaz, přes tu všechno možnou potupu, vším tím se nenechala zastavit, a jakmile se prodrala k Ježíšovi a dotkla se jen jeho rucha, tak okamžitě z Ježíši vyšla síla a ona byla uzdravena. A tohle ti chceme dneska říct. Nech ve svém životě, aby se tě Ježíš dotknul. Dej mu prostor. Protože jinak budeš marně hledat jiné alternativy, jiné cesty, které nepomohou. A co se týká smíření s Bohem a věčného života, není. Prostě není žádná jiná cesta záchrany. Není žádné jiné jméno, kterým bychom mohli být zachráněni nebo spaseni, než právě jméno Ježíš Kristus Nazareta a jeho oběť na kříži. Proto každý, kdo mě slyší, chci vás vyzvat, neboť Bůh mluví našimi ústy, aby si dal život Pánu Ježíši. Bůh touží po vztahu obecenství s tebou. A řekneš si, to je bláznoství. To potřebuje jenom blázni Ježíše, a kteří potřebují chodit o holička. Nebuď oklamán. Zjistí si z historie, kdo všechno z požehnaných lidí, kteří něco znamenali v tomhle světě, věřil a věří v Krista. Vůbec nezáleží, jestli jsi vzdělaný, nezdělaný. Jestli jsi celebrita nebo nejsi. Na to vůbec nezáleží. Jestli jsi kosmál nebo nejsi. Ze všech oblastí, ze všech opakují, má Bůh svůj lid. To, co je rozhodující, je postoj tvého srdce. A tenhle postoj tvého srdce rozhodne i o tom, kde strávíš věčnost. Protože Bible říká, že kdo má Syna Božího, má život věčný. A kdo odmítá Syna Božího, neuzří život, ale hněv Boží na něm spočine. Chci ti tohle říct celá na rovinu. Ta cesta, po které jdeš bez Ježíše, je cesta, která vede do záhuby. Protože každý jednou vydáme počet. Každý. Ale je rozdíl, jestli tvé hříchy budou přikryty krví beránka, nebo budeš muset za své hříchy jednou na věčnost zaplatit sám. Proto chci tě vyzvat. Přijď ke mně sem a budeme se na té modlit. Dej život Pánu Ježíši. Neotálej, že ten čas, kdy Bůh
je tím zastáncem, se velmi, velmi krátí. A nechtějí se setkat s Bohem jako v té podobě soudce. Protože zastánce je ten, který se tě zastane jako právník, který se postaví před tebe a řekne, já platím tu cenu. A tím je Ježíš Kristus. Ale ve chvíli, když odejdeš z tohoto světa nesmířen s Bohem, setkáš se s Bohem jako se soudcem. A ten milující Bůh, o kterém tady mluvíme, ten spravedlivý Bůh a svatý tě bude muset odsoudit na věčnost do místa, které bylo připraveno ďáblu jeho andělům, do pekla. Není to Boží vůle, ale ty se musíš rozhodnout jít po Boží cestě. Proto jestli máš něco, za co chceš, aby jsme se modlili, nebo chceš, aby Bůh vstoupil do tvého života, přijď a budeme se za to modlit. Amen.